Nade všem miloval svou rodinu. Emile, neviděl jsi Missy? Ne. Ale když přišel o dceru... Missy! Ztratil i víru. Měl jsem to ve schránce. Někdo mi to tam dal. Nechceš se tam zase vrátit, žena? Film podle světového bestselleru O cestě ke smíření. Chatrč. V pátek ve 20:15 na Joy Cinema.